pátek 27. a v sobotu 28. srpna 2018 se konal výroční 10. ročník motorkářského srazu v malebném prostředí u rybníka ve Studánce u Hranic. Setkání pořádali motorkáři Chebska Zapsaný spolek. O akci byl velký zájem. Skvělou atmosféru vytvořili připravené soutěže, fantastické umění kaskadérů a také vystupující kapely. Líbili se Švýcaři AMPM a Rammstein Revival. Čím byl výroční 10. motorkářský sraz ve Studánce jiný? Byl náročnější? Určitě byl náročnější z důvodu toho, že už v pátek jsme měli kapelu, která dříve nebývala, teď už jsme ji to pozvali i na pátek, takže celý pátek nám hráli Babahec z Mariánských lázní, který se byl velice dobrý. No a sobota probíhala standardním nějakým způsobem, ale všechno se trošičku jako zvětšilo, zlepšilo. Snažíme se. Zeptám se na spanilou jízdu, to lidi vždycky zajímá. Vy jste vyrazili, bylo krásné počasí. Vy jste vyjeli, okamžitě začalo pršet. Vy jste si to schlazení vymodlili? První 4 roky nám pršelo úplně brutálně a už jsme i mysleli, že to vzdáme, ale pak jsme říkali, že ne. No a takže se to traduje dál a každý rok nám aspoň trošku sprchne. Tentokrát nás to vypláchlo na té spanilé jízdě a to hodně. Dorazili jste, kolik bylo motorek? Na spanilku nás vyjíždělo kolem necelých 100 motorek plus 7 trikerů. A vrátilo se o něco méně, protože některý to v tom dešti vzdali, takže... Ovšem, motorkářský sraz je kulturním setkáním a vy jste v letošním roce měli, dá se říci, rekordní počet hostů a návštěvníků. Co tomu říkáš? Je to závazek do budoucna? Asi se to lidem líbí, takhle to řeknu. My jsme rádi, že tam lidi chodí, že pro ně můžeme něco udělat. Děláme to hlavně pro sebe teda, ale samozřejmě i pro ostatní lidi. A jestli lidi budou chodit dál, tak to bude jedině dobře. Kdo vám nejvíc pomohl? Tak nebudu jmenovat všechny sponzory, ale hlavní poděkování je Hranicím městu, který nám pomáhá už dlouhodobě, vlastně od prvního ročníku, tím, že nám zapůjčuje ten areál k užívání a plus další pomoc. Letos poprvé, dokonce i finanční, tak od který jsme dostali 20 000 jednorázovou takovou injekci. A potom samozřejmě sponzoři, velký sponzor je Moto Cheb, sídlí v Prioru bývalým, z Kinčperka Motol Hocký a tady z Aše a Chebu Milan Vojík Železářství. To jsou takový úplně ty největší, ale jejich spousty dalších nemůžu jmenovat všechny. Fandy vašeho srazu bude zajímat, kdy začíná příprava dalšího, tedy 11. srazu. 11. sraz se začne připravovat cca za 2 měsíce, to znamená na konci září, začátek října už se začíná pracovat. Počítáte s podporou města Hranice ohledně areálu ve Studánce? No já doufám, že budeme v tomhle dále pokračovat. Teď zrovna pojedu za panem starostou poděkovat mu a domluvit se, jak to vidí on do budoucna a já myslím, že by to mohlo být furt dobrý a dobrý. Prozradíš nám v tom 11. ročníku, co by se asi tak mohlo objevit, na co se můžeme těšit? Už teďkon v tom 10. v průběhu kapely Rammstein večerní jsem dostal nabídku od jednoho z našich sponzorů, že příští rok bych chtěl jednu určitou kapelu a já se s ním domluvil, že ji tam dáme, ale neřeknu kterou.